Člověče, že to je to, co si myslím, že jo? Tak vy, zlatý ptáci, vítejte ve Vietnamu. Přestaňte! Poslouchejte! Kapitán říká, abychom to tady zapálili! Zapálte to! Zničte zbraně na místě, sežeňte podezřelý Větkongy a hoďte sebou! Za chvíli bude tma! Kapitáne, situace není pod kontrolou. Navrhuji okamžitě leteckou podporu. Poslouchej mě! Naše životy teď závisejí na tobě, na ně kašli! Naváděj sem další, děláš to dobře! Tady 6, mám zprávu, že k vaší pozici letí v tuto chvíli pták. Z vaší pozice letí pták, Bravo 6, konec! Bravo 6, pozor!